Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda Ask. Mám tady takhle sešit a mám tam napsaný teda otázky. Psali jste mi je na Instagram, takže jdeme rovnou na to. Jestli už máme pohlaví, tak jakoby pohlaví víme na 60%, ale teď vám to říkat nebudu. Teď jsem v 6. měsíci, takže možná v tom 8. 9. měsíci bych vám to řekla. Názor na potraty, tak já to nepodporuju. Prostě neměly by za mě bejt. Jo, prostě potrat ne. Takže i kdybych byla ve 13, tak prostě na potrat nejdu. První reakce. Tak, babička začala brečet. Mamka byla trochu naštvaná, ale prostě vzali to teď už v pohodě, takže už se těší, takže je super. Jestli bylo plánovaný? Yes, bylo. Akorát jsme se s tím přítelem jakoby s ex nepohodli potom, takže... Bohužel, no. Jaký mám termín porodu? Tak je to na konci března, 22. března, a druhý termín je 3.4. Takže tak. Jak se má ex? No tak to nevím. Musíte se podívat na jeho Instagram, já už na jeho Instagramu vůbec nekoukám, takže netuším. Jestli mám někoho novýho? Tak ne, nemám. Co říkali spolužáci na to? Asi nic. Jako ptají se mě třeba, jak se cítím a tak. Takže asi jako v pohodě to vzali. Škola i s dítětem? Jakoby jo. Akorát, že prostě nebudu chodit každý den do školy, ale budu tam chodit asi jenom prostě jednou týdně, aby mě přeskoušeli a tak. Jestli toho lituju? Ne. Nebo jako občas si jako říkám, proč jsem do toho šla, jo. Protože už mě hrozně moc bolej záda. Ale tak. Tak k tomu patří. Potom oznámení rodině. Tak já jsem mamce to napsala, protože jsem se hrozně bála, že jo, jako každý určitě, když mu je v 18 jako mě. Takže to jsem jí teda napsala na Messenger. No a potom jsme to šli jakoby říct babice. Takže tak. A dědovi. Jinak mám tady sestřenici a spí tady, takže kdybyste něco slyšeli, tak se nedivte, jo, je to ona. On se jí bere bombony a tak. Pak, čeho se nejvíc bojím, tak určitě porodu, že by se tam mohlo prostě něco stát, což jako může vždycky. No, a pak čeho se nejvíc, nebo na co se nejvíc těším. No prostě na celý miminko, já nevím, jak to jakoby dál říct, prostě to starání o to, na ty první úsměvy, první, nevím, prostě na všechno. Potom, jestli už máme jméno, nebo jména, ano, máme i pro kluka, i pro holku a už to doufám, měnit nebudu. Už tak 2 měsíce máme pro obojí, takže super. Ale to vám taky řeknu až po porodu, protože prostě tak. A holka začíná na V a kluk na M. Takže to si můžete i tipnout do komentářů, ale nebudu vám jakoby psát, jo, je to ono, ne, není to ono. Můžu vám to jako lajknout, ale nemusí to být jakože, chápem se, protože to tak je. Já to budu lajkovat všechno. Jestli to byl první pokus, myslím, že ne. Jestli je chtěné, yes, je. Co táta? Jakoby my už spolu nejsme, takže... Asi jako blbý, ale tak nevadí. Jeho užíš. Užíví mě jakoby mamka a chodím na brigádu, takže tak. Jakoby babička nám taky pomůže, takže tak. Prostě rodina by pomůže. Jestli budu kojit, tak já bych chtěla, protože to je samozřejmě nejzdravější pro dítě a jo. No a taky to je prostě, kdybych musela všechno kupovat mlíko, tak se jako nedoplatím, takže... Asi jako je to lepší, no. Jestli mám pořád nevolnosti, málo kdy se stane teď, že jako mi je blbě. Takže vy jakoby teď už ne, ale do toho 3. měsíce jsem měla furt. To bylo hrozný. Jestli vám to miminko ukážu, tak jasný, že jo. Chci točit i vlog z porodnice, což je i nějaká další otázka, ale jo. Tak to jsem vám řekla něco špatně, co jsem už nechtěla. Protože... To je jedna z otázek, který budu říkat v jiném videu na mém druhém kanále, takže se podívejte i tam.
Tady to je jakoby první část a tam bude druhá. Chceš holku nebo kluka? Tak nejdřív úplně jsem chtěla kluka. A pak jsem chtěla holku. A teď je mi to jedno, takže... Asi tak. Ale aby to hlavně bylo zdravý. A to říká každý, já vím. Ale je to pravda, prostě. Co víc, jakoby... Co víc si přát, než aby to dítě bylo šťastný a zdravý a tak. A je úplně jedno, jestli to bude holka nebo kluk. Budu mít to dítě tak stejně ráda. Takže tak. Milovat ho budu tak stejně moc. Jako i kdyby to byl kluk, i kdyby to byla holka. Bojíš se porodu jak prase prostě. Fakt jako hodně. Chceš i víc dětí? Ano, chtěla bych aspoň ještě jedno. Jako fakt nechci zůstat u jednoho. Ale uvidím, jak to budu zvládat, no. A jestli si třeba někoho najdu. Takže asi tak, no. Ale jako chtěla bych. Jako asi nejvíc tři. To byl můj vždycky životní sen. Můj nejvíc životní sen byl 3 až 5. A teď si říkám, že ty 3 budou bohatě stačit. Takže 2 až 3. Budeš bydlet sama? Nope, budu bydlet s mamkou. A potom jakože, až trochu dítě vyroste, tak prostě babička s dědou se udělají dole, u nich jakoby dole v garáži. Mají tam garáž, mají tam další místnosti a tam prostě budou potom oni, asi za 2-3 roky. A já budu potom bydlet tam jakoby teďka, co bydlej, jakoby nahoře, chápadím se. Takže budu furt jakoby s rodinou, takže to je super. Jestli jsem šťastná, tak jasně, že jo, kdybych nebyla, tak nevím. Ale prostě jo, jsem velice šťastná za malýho tvorečka. Jak se mi daří? No, daří se mi super. Jenom mi hrozně bolej záda a občas i břicho, takže prostě good. Jak moc chceš být máma? Tady tu otázku jsem úplně nepobrala, kdybych nechtěla být máma, tak si to dítě asi nedělám, že jo? Když bylo plánovaný. Ale jo, fakt jako chci být máma prostě. Já jsem vždycky chtěla být máma takhle brzo. Jakoby 18 až 20. To byl můj vždycky cíl. Asi od 10 let. Takže se mi to vyplnilo. Budu mít mimi v 19. A poslední otázka do tady toho. Ásku. A pak udělám jakoby ještě jeden, chápem se. A to bude zase na ten druhý kanál, takže tak. Kdy budeš bydlet sama? No, jakoby, jak jsem říkala, já úplně sama bydlet jakoby nikdy nebudu, bez rodičů. Vždycky tam bude. A prostě, já teď vím, že to bude znít hrozně blbě, ale až prostě babička s dědou nebudou, tak mamka se přestěhuje tam dolů a já budu tam nahoře furt. Takže, tak... No, takže, já se doufám... Já neumím mluvit. Doufám, že se vám video líbilo. Se tady dám takhle vlasy, abych vás nepohoršovala. Protože teď to triko je takový blbý. No, já jdu teda udělat ještě ten druhý ask. Tam je dalších 25 otázek. Mám tady jakoby napsaných celkem 50 otázek, jo, takže good. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, koment. Budu se zase těšit u dalšího videa. Protože prostě... Na tady tom kanále musíme rozjet hype. No a už se těším hrozně na Vánoce. Máme už vánoční výzdobu. Máme z osvětýlka a tak, no. To vám taky někdy natočím, takže tak. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Miluji vás.